snad každého studenta existuje několik obav. Počet kreditů, výběr předmětů, termín zkoušky, zkouška samotná, vrtošivá nálada pronajímatele bytu anebo hlučení spolubydlící, kteří nechápou význam slova soukromí. Nicméně je jedna činnost, která často budí mnohem větší obavy než všechny zmíněné útrapy. Je to činnost poměrně strastiplná, děsivá a pro někoho možná hruzostrašná. Nejde o nic jiného než o psaní mailů. Znáte to. Zprvu máte pocit, že na napsání mailu není vůbec nic těžkého, že je to vlastně brnkačka. Jenže usednete k mailu, napíšete příjemce a bum! V tom jakoby všechno sebevědomí bylo ta tam a vy pak dlouhé minuty sedíte před počítačem a ne něco napsat. Někteří ale mají opačný problém. Jsou totiž natolik suverénní, že jsou schopni odeslat mail včetně perliček typu. A proto se nyní podíváme na pár rad a tipů, které se týkají psaní mailu. Někdy je dobré se zamyslet nad tím, jestli vůbec potřebujete psát. Není totiž horší situace, než když někomu napíšete mail a pak si ve chvíli těsně po poslání uvědomíte, že jste mail vlastně napsat nechtěli, že je to všechno vysvětleno na internetu, že jste v mailu na něco zapomněli, a nebo že jste mail odeslali ale úplně někomu jinému. Na FHS máme celkem 10 učitelů, kteří mají shodná příjmení. A považte, napsat někomu úplně jinému, než jste původně zamýšleli, je jaksi blbý. Tohle je nešvar, který si snad každý převezme ze střední školy. Tam se všem kantorkám a kantorům bůh ví proč říká paní profesorko či pane profesore. A přitom titul profesora je nejvážnějším titulem, kterého může akademik dosáhnout. Má ho tedy jen zlomek lidí. Na fakultě takových lidí je pouze 12. Nebojte se proto v mailu lidi oslovovat podle jejich titulů. Říká se, že pěkné slovo i železná vrata otvírá. A je to pravda. Naproti tomu slovní spojení jako chci, udělejte, jak to, že není, zapíšete mi už, nejenže vrata zavírají, ale dokonce je i zabetonovávají. Avšak na první pohled obyčejná slovní spojení jako bylo by možné, prosím vás, šlo by, nejenže otvírají vrata, ale často i celé brány. No opravdu je dobré si mail po sobě ještě jednou přečíst a zkontrolovat gramatiku. Jak již bylo řečeno, není úplně příjemný, když popletete schodu přísudku s podmětem a čárky v mailu pro učitele z komunikativního modulu. Poslední a nedílnou součástí každého mailu je poděkování a rozloučení. Variant je celá řada. Důležité je taky nezapomenout na své jméno. A za poslední, nebojte se mail napsat. Konec konců psaní mailu je dovednost, kterou se postupem času sami učíme a je tak součástí vzdělávacího procesu. A pokud dodržíte těchto z těch pár rad, tak se nemusíte bát, že by se nakonec při psaní mailu něco zvrtlo.